poolside. Takže čus, lidi, máme dneska Skrpice, dneska jsem si připravil hru Time to Fall. Tak. Tato hra dostala mnoho ocenění, podíváme se na hru, jak se hraje, takže, no, troufnu si říct, že mi to trochu i nejde, jako je to pravda, snažím se, ale jenom vám to tedy nejdřív ukážu. Takže ty úvodní kec, vidíte, že ze začátku máte jenom dva piloty, já už mám i třetího, toho si můžete vybavit. Všechny piloty si můžete vybavit, vidíte, že tady toto, já tady mám takovou sniperku na tady tomto týpkovi, když se na něj podíváme, tak ano, tady vidíte, ze začátku máte jednu zbraň, že a postupně si odemykáte nové zbraně postupem levelu. Tady vidíte, jo, to jsem si mohl rozjít vlastně, no, to je jedno. Tady, šílený kanóny, až to je prostě velký levely, že? Tak. Ale já si na něj zase nasadím zpátky tu moji zbraň. Tak. Necháme takhle. Mody ještě nemáme na něm. Tak, ale já budu hrát za tady tuto postavu. Že ta se mi zatím nejvíce oplatila. A ty tady vidíte, že tady máte vlastně pilot launcher. To jsou taky vojáci, ale převážně tady toto jsou něco, jako kdyby jako roboti, ale tady toto jsou lidi. Takhle jsem to jako já pochopil. Že cokoliv ať jim dáte jakoukoliv zbraň, tak mě prostě vidíte, že furt budou takový lidi, když to zkusíme. No, tak to jsem asi pochopil, blbě. No to je jedno, to má ještě další, to nevadí. Tak já to tady tak naklikám zpátky, tak vidíte, že tady si můžete udělat úplně vlastního pilota tady. Jo, to, že si tady můžete udělat úplně vlastního. Tak, podle toho, co bude mít, tak se změní. A tady pak máte samozřejmě Time to Fall. Budou tu nějací asi titáni, obrovští roboti. Ano. Tady vidíte prvního robota, tady vlastně můžete si na něj dát nějaký nálepky, taky nesmysly. Pak vlastně tady máte Titána 2, Titána 3. A tady pak samozřejmě ty titáni nejsou jenom jako tady tito, ale jsou samozřejmě i jinčí. To vám ukážu, až vidíte, že tady máte kartičky, co budete mít za bonusy. Já si asi místo tady tohoto vezmu tady toto. Tak, vidíte? A pak, tak já myslím, že jsem to docela dobře vysvětlil dobře, no. To je takové těžké docela na vysvětlení, musíte si to prostě zahrát. A abyste to pochopili. Tady tato hra je, se musí koupit, já ji mám koupenou na Originu. Myslím, že stojí nějak 50 euro nějak, teď si jako fakt nespomenu lidi. Nevím, tady vidíte, že tady ty titány furt. Ale já na tom titánovi, kterýho si já budu brát, asi budu brát dvojku nebo trojku, jedničku, ne samozřejmě, tak. A teď čekáme, až nám to najde nějaký server. Tady vidíte, že máte spoustu těch nesmyslů, tím já jsem se ani neproklikal, vidíte, že jsem já level 11, když můžeme podívat na poslední, jak jsem si to moc dával. Vidíte, že jsem si to posunul a tady vidíte za tu. Tady to vidíte, jaké ty nesmysly, no. Toto se vám vždycky ukáže na konci bity a tady vidíte, když já jsem hrál. No. Dá se říct, že mi to jako ne, že by mi to šlo, ale dá se. Tak. Já se ozvu, až nám to najde hru, takže zatím čus. Tak, zatím mi to nenašlo hru, ale já se tady proklikávám takovýma, co sám jako provedím. Tady vidíte, že já si třeba můžu koupit, to jsou loga asi na Titána, na vašeho. Já se jen tak tady dívám. Vidíte tady kartičky, které si můžete koupit. Tady za... Počkej, aha, to kece jako... Jo, to si můžu... Jo, to si koupím to, která mi do toho bude kecat, že můj titan. A, ty. Za 40 sekund nám to začíná, krása. Si koupím tady toto. Může to být pěkné. Tak ano, koupil jsem si to. Vidíte, že už mám jenom 30 sekundek, tak já si to ještě plácnu na svého titánka. Tady. A vidíte, že tady toto mi do toho kecat, tato baba. Když se podíváte, tak jich můžu. Offline pilot mode. Caution, you are outnumbered 2 to 1. Spíš mě se dívá, ale... Caution. Se nám tady toho chlapa. Víte, že mám všude někde různé. Takže musím si vzít titána tohoto. Tady já vám to... Tady vidíte, že už nám to začíná za sekundičku. Tak. A vidíte, připojeme se do hry. Tak.
Tak. Tak. Vidíte, že tady si vyberete svého borce, já si tady beru tuto. A tady vidíte, že si vyberete buď to, jestli to bude tank, tady tento, který má už automaticky tu, ale nebo asauta. Samozřejmě si beru toho, to je, a beru si tanka a on má tady ten gunu. Si vezmu toho... Počkej. Tady, borci. Tak a vidíte, že už jsem vedře, tady. Vidíte, že musíme, já si dal control pointy, že tady musíme zabrat. Garu na C-čko. Vidíte, že tady máte jetpack, Q-čkem si můžete zneviditelnit, F-ko si lopící granáty, tady vidíte, tady tímto se střílí titánové. Ano, jinak normálně máte zbraň. Mám tu základní, protože jsem mi ověřila se střelbou a tak. Vlastně... No, tak jasně, hej. Vy jste vlastně... pilot. Jsou tady samozřejmě boti, ale vy jako hráč jste pilot, který vlastně, no jak bych to řekl, prostě má toho titána a to je ho vlastně proto pilot, že na vešku nám. No vešku, abych ale asi. Tak, to je dost loupý. Vidíte, jsem čeho poděrek mě zabil. Just lost hardpoint alpha. I got nothing. Someone get over there. Tak, Bčko jsme zabrali, tak já jdu na A. Víte, že když zabijete, tak se mi odečítá čas. To je, jak se mi ze strojí titán, takže čím víc zabijete, třeba týpek může mít. Víte, že se můžete sklouznout, mezi tím někoho pošít, pokropit. Tak, další minus, tak. Vidíte, že takhle se zneviditelníte a on třeba když máte pruser, můžete zdrhnout. Jo, ale není to takový, že to nejde vidět, jde to jako trošku vidět jako, víte, že to jde tak slabě vidět, to je jenom třeba jen tak na ochromění, abyste jen tak zdrhli. Jde to vidět sice, ale taky se to někdy hodí proti nepřátelským titánům, oni to vidějí trošku už, ale taky to vidějí, protože vidějí toho víc, tak já bych už rád tady ukázal nějakého titána, třeba našeho nebo nepřátelského. A to jsme si dali do trošku. Vádo. On si vzal kvr. Tak titána máme za minutku. Vidíte, že tady tento chlap nám hlásí jako co se tak děje. Vyzabíraj Ačko. Ty jsem to trošku pokoušel kvůli natáčení. Jako Ačko jako alfa, tady to je alfa, ale může to říkat bot A, nebo jak chcete. Tady vidíte, že tady toto se zabírá, jestli tady někde zakymím tak trošku. Tak alfu už nahazuje. Tak slyšíte, že už tady padá někde titán. Tak jo, za 30 sekund je hotový boj titán a už jsou tu i nepřátelští. Já tady půjdu, o, tak jako, blbina. Tady vidíte, že někdo tady má titána. A já si asi na něj skočím, protože chci trošku ochranku. Čauvec, stůj! Já chci na tebe naskočit, blázne. Tak, víte, že si můžete teda skočit na přátelského titána. A pomáhat mu, já mu budu pomáhat. Tak už máme vlastního titána. Tady mu trošku pomůžu, ale už se oddálí. Tak jo, já zdrhnu někam do bezpečné zóny. Oj, ten titán mě vidí, nebo co to je? Uj. Bezpečnou zónu to tady chce. Ne, mě zabil ten titán, ne hráč. Do prčíta mě se spawne titán, to už mám někde titána. Tak, dáme si ho do follow modu. Tam je můj titán, já vidím, ale nemůžu projít přes okno. Tak jo, follow mod jsem si dal. I'm on my way. Standing guard as instructed, I'm on my way.
Tak, follow me. Tak pojď za mnou, zlatíčko. Čovec. Jo, ty seš krásný chlapeček. AI offline. Pilot mode engaged. A tak a jdeme, teď my jsme ti velcí alfasamci. A to kouše kvůli nahrávání. Myslím, že vy to přežijete. Se za to hraje docela náročná na kompa. A když natáčím, tak... Víte, že já na tom mám tady toto. Celá učí na to. Žer! Oj, tři titáni, no tak to vás je buhoši. No a už by si toho pustil, když je to nademidžovaný, tak tři titáni. Tak to se mi nepovedlo se odpalit, tak jak jsem si přišel. Jak jsem si, o, mě zašlap. Mě nezašlo, mě zašlap. Tak vidíte, že to jsem skončil dost rychle. Že tolik titánů na vás. To není nejlepší. Takhle já ti to taky osolím zpětku. Ne. Nejsem. Jsem se schovával. Titáni vás vidí hůř. Tak. Tu máš velký salvový kanon. Tam neprolze, protože se neskrčí blbec. To budu prát do nohou. Auto titán, v tom není pilot. Já tady na damage'u. Na hra je prostě... Tak jo, ne, nečum na mě, já jsem chtěl na něj skočit a potrápit ho. Dobrý, tak já jdu se zase trošku stáhnu. Šla tady a zajímá mě. Yeah. Tak mají netajím to fall. A čau vec, chlape. Tak jo, co se tu děje? Tak to je hráč, že má tristý, boti to nepoužívaj, neběhaj. No a někoho mám na zádech, seď si. Na mě neskočíš. Buchňo, jo. Jsem rozprsk, tyjo. Dal do držky, C-čkem vlastně, dáte. Oh, co zas? Ne, nevidím! Co jsem věděl? Ach jo... Kurák titán. Tak jo. Já se rům stít. Aha, zdrhnout, vidíte, že když prohráte, to musíte zdrhnout do určitého bodu. Já nemám titána, takže nebudu bránit naše hráče. Já jedu se zdrhnout. Nepřátelský tým, ten, který vyhrál, má úkol zničit to, co přistane, ale vy jako utíkající, který prohrál, prostě největší žabař, musí stihnout to letadlo a nalíst do něj, jestli nestihnete, nevadí, ale jsou za to body! Tak jo, on stoupí, tak oni nás brání, jo. Ono to je nahoře někde. No tak, to tam nestihnu vyšplhat, potřeboval. Vyšplhej! No tak. Tam něco snažil. Týku, tak to chci taky. Tak jo, zajímavě, jestli se tam dostane týpek. Když se můžeme jenom dívat.
Jestli to přežijou, nepřežijou, nebo jak to. Zdá se, že asi nikdo neutekl. Nikdo to nestih. Tak, vidíte, že jsem skončil. Předposlední, jo. To jde, nikdo nestihl zdrhnout, tak. To se stává, hold. Tak. A vidíte, že tady to, jak jsem ukazoval. Šup. A už jsem level 2. Level 2, level 12. Tak. Tady vidíte, kolik jsem si udělal penízku, 500. Tady co se mi odemklo. Podíváme. Ale bych to už líbil. Ano. Že myslím, že by to mohlo stačit. Kdyby bylo zájem, tak tady z této hry můžeme dávat za dost dobré. Vlastně takovou sérii by se dalo říci. To je plasma konun. To má damage jako kráva, to má větší než toto. To si nasadíme, to musíme pak zkusit. Tak jo, to si zkusíme a tady jsme dostali zase něco nového. Jo, ty nesmysly, takové to. A tady vidíme, co jsme dostali, třeba toto mi to je jedno. Atlas. Tak. Já myslím, že by to mohlo stačit pro dnešek ze hry Time to Fall. Skvělá hra, kdo nemá co hrát, tak si ji kupte. Fakt doporučuji si ji koupit, já mám ji koupenou na Originu, jsou samozřejmě i jinčí, ale Origin mi přišel jako nejrozumnější, protože já mám od nich počítač, tak jsem to dostal zadarmo, takže pohoda, takže čusidím, jmenuje Skorpice.